Jak se ti spal na balkoně? Cože? Že jsi spal na balkoně? Nebojte, ti to nahrávám, maží fotky. Zničený kolektiv. Ale domácí půjčka, vole. Nějaký zničení, ne? Dneska bude na YouTube, vole. To je Peťa, čau, vole. Jak se máš, vole? Asi dobře, že? Peťo. To je Míša. Je. Ty nahráváš? Jo. To půjde na YouTube dneska. Jo, co tam? Jo. Do píče by... Ale Peťo. Týmerskou župa. Trosky, vole. Tady Peťo domácí půjčka, vole, tu furt něco se hýbe. To je v piči.